Únor je měsíc, který většina zahrádkářů promarní. Zatímco sousedé listují katalogy semen a čekají na skutečné jaro, ty můžeš už teď nastartovat 17 plodin, které dokážou živit rodinu týdny dřív, než se cizí záhony vůbec probudí. Rozdíl mezi tím, když začneš hned a tím, když to odložíš na březen nebo duben, se pozná přímo na talíři. Nejde jen o dřívější sklizeň, ale o delší sezónu, větší výnos, lepší skladování a hlavně o klid v hlavě, že máš jídlo pod kontrolou. Tady je 17 spolehlivých plodin, které má smysl rozjet v únoru, než bude pozdě. Za prvé cibule. Cibule vysetá ze semene na začátku února dozraje ke konci léta a když ji správně dosušíš, vydrží ti měsíce klidně až do další zimy. Dává ti celoroční zásobu suroviny, kterou dáváš skoro do všeho. Mnoho lidí sází na jaře sazečku, protože je to pohodlné, ale brzký výsev ze semene dělá větší cibule, které se lépe skladují a stojí zlomek ceny. Semena visej uvnitř do misek s kvalitním substrátem, drž je v teple kolem 18 až 20 deluarček a dej jim co nejvíc světla. Jakmile mají sazeničky 2 listy a sílí, přepíchej je do nové misky. Zhruba v 5 cm od sebe jim dej prostor, aby nabrali sílu. Pak je postupně otužuj a vysaď ven brzy na jaře, jakmile půjde půda zpracovat. Za druhé pórek. Pórek, který začneš v únoru, může do podzimu zesílit na šířku zápěstí a navíc může zůstat v záhonu i přes zimu, takže máš čerstvou zeleninu ve chvíli, kdy už skoro nic jiného neroste. To z něj dělá jednu z nejcennějších plodin pro soběstačnost. Na rozdíl od cibule se nemusí hned sklízet a skladovat. Pórek může stát v zemi a čekat, sníh ani mráz ho jen tak nevystraší. Postup je podobný jako u cibule. Výsev do misek, teplo, vlhko, přepichování a přesazení, jakmile to počasí dovolí. Rozdíl je při výsadbě. Pórek sázíš hlouběji, protože chceš dlouhou bílou část. Udělej hlubší jamku kolíkem, vlož sazenici, pořádně zalij a jamku úplně nezahrnuj. Zemina se sama sesune a stonek se bude přirozeně vybělovat. Tyhle 2 plodiny, cibule a pórek, jsou základ potravinové jistoty. Dlouho vydrží a jsou v téměř každém receptu. Když je rozjedeš teď, neskončíš na konci zimy s prázdnou, ale s vlastní zásobou až do další sklizně. Za třetí rajčata. Poslední týdny února jsou ideální na start rajčat uvnitř, pokud máš skleník, opravdu světlý parapet nebo pěstební světla, protože potřebují 8 až 10 týdnů růstu v květináči, než půjdou ven po posledních mrazech. Když začneš teď, jíš rajčata na začátku léta, ne až v srpnu, kdy se u jiných teprve zbarvují. Vysej do sadbovačů nebo malých květináčů do jemného výsevního substrátu. Drž je v teple přes den a o něco chladněji v noci, ale hlavně jim dopřej hodně světla. Když se objeví první pravé listy, přesaď každou rostlinu do květináče kolem 10 cm. Ke konci jara je postupně otužuj a pak je vysaď do záhonu nebo skleníku, kde dokážou plodit celé měsíce. Za čtvrté kvěťák. Květák vysetý v únoru můžeš sklízet už na začátku léta a překlene ti mezeru mezi jarními listy a letní zeleninou. Má pověst náročné plodiny, ale trik je prostý. Začít včas a nenechat ho zastavit. Jakýkoliv stres nebo pauza v růstu často znamená maličké předčasné hlávky místo velkých pevných růžic. Vysévej do misek, udržuj stálou vlhkost a sazenice přepichuj, jakmile se tlačí. Chceš-li sklizeň rozložit, vysévej v několika vlnách po pár týdnech. Ven vysazuj silné rostliny asi 45 cm od sebe do bohaté půdy, kterou předem vylepšíš vyzrálým kompostem. Za páté salát. Odrůdy pro chladné období, vyseté v únoru do pařeniště, nevytápěného skleníku nebo podnízký tunel, ti dají jemné listy brzy na jaře, přesně když je kupovaný salát drahý a bez chuti. Na rozdíl od letních salátů, které v teple vybíhají do květu, zimní a rané odrůdy snášejí chlad a rostou pomalu, ale jistě i v tmavších týdnech. Sej řídce do řádků nebo rozhozem. Semena jen lehce popraž zeminou, protože ke klíčení potřebují světlo. Substrát udržuj vlhký, ne přemokřený. Vyjednoť asi na 15 cm nebo sklízej jako baby greens a nech zbylé rostliny postupně vyplnit prostor.
Za 6. celer řapíkatý. Celer začatý v únoru dozraje na konci léta a na podzim. Lidé ho považují za rozmarný, ale pravda je, že potřebuje hlavně čas, stálou vlhkost a velmi výživnou půdu. Je to rostlina, která miluje bažinu, hodně vody, hodně živin a minimum výkyvů. Semínka vysévej na povrch téměř bez zakrytí, protože ke klíčení potřebují světlo. Drž je kolem 21 dekacet. A buď trpělivý, klíčení může trvat i 3 týdny. Jakmile se dají vzít do ruky, přepichuj je do samostatných kelímků. Otužuj je a vysaď později do záhonu, ideálně do mělčího příkopu plného kompostu, kde udržíš vlhkost snadněji. A teď to nejdůležitější. Těchto 6 plodin vypadá obyčejně, ale dělají rozdíl mezi tím, jestli celý rok nakupuješ zeleninu, nebo si buduješ vlastní zdroj jídla. Cibule, pórek, salát, rajčata, květák a celer pokryjí reálné potřeby od jara do zimy, pokud je rozjedeš teď, ne až když je to pohodlné. Za 7. papriky. Papriky potřebují ještě delší sezónu než rajčata, proto je únor ideální čas je začít uvnitř. Jsou pomalé při klíčení, pomalé v růstu a pomalé v nasazování plodů. Když jim ale dáš náskok, budou od poloviny léta až do prvních mrazů rodit bohatě. Čerstvé papriky do salátů, na vaření a dost i na sušení nebo mražení. Vysej je do sadbovačů a drž substrát teplý, zhruba 24 až 27 degrés. Jsou to teplomilné rostliny a v chladu prostě odmítají startovat. Po vzejití jim dej maximum světla, postupně je přesazuj do větších nádob a ven je nespěchej. Papriky trpí pod 10 dny a dokážou se na týdny zastavit. Za 8. lilky. Lilky chtějí podobné podmínky jako papriky, ale bývají ještě citlivější na chlad a často pomalejší. Když je začneš v únoru, výrazně zvýšíš šanci na slušnou úrodu dřív, než přijdou chladné podzimní noci. Nejsou tak produktivní jako rajčata, ale pár rostlin dokáže naplnit talíře grilovanou zeleninou, ratatouille nebo domácím baba ganoush. Postup je stejný. Výsev, hodně tepla, spousta světla, přesazování do větších květináčů a výsadba ven až ve chvíli, kdy je půda opravdu prohřátá. Mulčuj a zalévej pravidelně, protože lilky chtějí stálou vlhkost pro pěkné rovnoměrné plody. Teď začíná část, která odděluje ty, co si jen hrají na zahradu, od těch, kteří si skutečně staví systém. Následující plodiny snesou chlad, některé si umí vyrobit dusík díky bakteriím na kořenech a dokážou dávat úrodu ve chvíli, kdy ostatní ještě spí. Za 9. bob zahradní, fava. Bob patří k nejodolnějším zeleninám, jaké můžeš pěstovat. V oblastech s mírnou zimou ho v únoru vyseješ rovnou ven. V chladnějších krajích ho dej do hlubších květináčů v chráněném prostoru a ven ho vysaď velmi brzy. Lusky budeš mít koncem jara, kdy skoro nic jiného ještě neplodí. Sej asi 5 cm hluboko, zhruba 15 cm od sebe, ideálně do dvojitých řádků. Bonus je v půdě. Bob váže dusík ze vzduchu, protože v kořenových hlízkách žijí bakterie, které z něj dělají živiny pro rostliny. Posklizni rostliny odstřihni u země a kořeny nech v půdě, aby nakrmili další kulturu. Za 10. hrách. Raný hrách vysetý v únoru pod slony, do tunelů nebo do pařeniště může být hotový pozdní jaro. Chuť čerstvého, sladkého a křupavého hrášku se do kuchyně dostane jen málo kdy, protože se často jí rovnou mezi řádky. Sej asi 5 cm hluboko, zhruba 5 cm od sebe do dvojitých řádků nebo rozhozem na širší záhon s rozestupy kolem 15 cm. Přidej oporu i u nižších odrůd, protože většinou dají víc, když se mohou zachytit. Proti hlodavcům použij jemnou síť, clonu nebo dočasné zakrytí. Vyhýbej se nebezpečným a toxickým řešením, protože bezpečné metody fungují stejně dobře. Za 11. špenát. Špenát je překvapivě odolný proti chladu a v únoru ho můžeš vysévat ven v mírných oblastech nebo téměř všude do chráněného prostoru. V chladu roste rychle a dává ti listy v době, kdy tělo po měsících skladovaného jídla nejvíc volá po vitamínech. Na rozdíl od salátu je špenát výživově hutný, železo, vitamíny a minerály. Sej zhruba 1 až 2 cm hluboko do řádků nebo rozhozem. Vyjednoť asi na 10 cm a sklízej tak, že odřezáváš vnější listy a necháváš střed dál růst, nebo rostlinu seřízni pár centimetrů nad zemí a často znovu obrazí. Za 12. kadeřávek, kale.
Sazenice vyseté v únoru můžeš brzy vysadit ven a pak sklízet průběžně od jara až do další zimy. Kadeřávek snese horko, mráz, méně dokonalou půdu i drobné přehlédnutí lépe než téměř cokoliv. Je také jedním z nejvýživnějších listů, vitamíny A, C a K, plus vápník a antioxidanty. Semena vysej do misek nebo sadbovačů, přesazuj, když mají rostliny 10 až 15 cm, nech kolem 45 cm mezi kusy a sklízej listy zvenku dovnitř, přičemž vrchol růstu nech na místě. Těchto 6 plodin od paprik až po kadeřávek tvoří páteř produktivní zahrady. Pokryjí sezónu od raného jara do pozdního podzimu. Když je začneš v únoru, přestane to být jen koníček. Začneš budovat zásobování, které se neopírá o obchod. Za 13. česnek. Pokud si česnek nesadil na podzim, v oblastech s mírnou zimou je únor často poslední šance dát stroužky do země a stále mít letní sklizeň. Podzimní výsadba dává větší palice, ale i teď můžeš vypěstovat slušný česnek. Domácí česnek vydrží měsíce a vyjde mnohem levněji než kvalitní kupovaný. Rozděl palici na stroužky, neloupej je, sázej asi 5 cm hluboko a zhruba 15 cm od sebe špičkou nahoru. Mulčuj slámou nebo listím a nech ho růst na jaře. Sklízej, když spodní listy žloutnou, dosuš ve stínu na vzduchu a skladuj v chladnu a suchu. Za 14. šalotky. Šalotky se sází podobně jako česnek, ale tvoří hnízda menších cibulek s jemnější a sladší chutí, ideální na vaření. Výborně se skladují, někdy téměř rok, takže jsou pro soběstačnost velmi důležité. Vysazuj cibulky v únoru asi 15 cm od sebe a zahrni je jen lehce, aby špičky zůstaly viditelné. Vyrostou a rozmnoží se do hnízd 6 až 12 kusů. Sklízej, když nať polehne a zaschne, pak dosuš a skladuj stejně jako česnek. Za 15. brambory. Únor je čas dát sadbové brambory naklíčit. Naklíčení znamená uložit je do přepravek nebo třeba do kartonu od vajec na světlé místo bez mrazu, aby vytvořili krátké silné klíčky ještě před výsadbou. Dává jim to náskok několika týdnů, sklizeň bývá dřívější a často i vyšší, hlavně u velmi raných odrůd. Vyber certifikovanou sadbu bez chorob. Polož brambory očky nahoru a nech je na silném světle, ale ne na přímém slunci, kolem 10 dílčků dextrasu. Za 6 až 8 týdnů budou mít zelené či fialové klíčky dlouhé 2 až 3 cm a můžeš je sázet ven, jakmile je půda zpracovatelná a riziko silných mrazů klesne. Za 16. topinambur, jeruzalémský artičok. V mírných oblastech se dá topinambur sázet už v únoru a je to jedna z nejproduktivnějších a nejodolnějších plodin. Dává spoustu jedlých hlíz s minimální péčí a jako trvalka se vrací rok co rok. Roste tak bujně, že skutečná výzva je udržet ho na uzdě, aby ti nezabral celý pozemek. Sázej hlízy asi 10 cm hluboko, zhruba 30 cm od sebe. Vyrostou z nich vysoké rostliny se žlutými květy, podobnými malým slunečnicím. Po prvním mrazu, když nadzemní část odumře, můžeš hlízy vyrývat postupně podle potřeby. Přezimují v zemi lépe než skoro jakákoliv jiná kořenová zelenina. Za 17. chřest. Konec zimy a začátek jara jsou klasické období pro výsadbu chřestových korunek. Ano, chce to trpělivost. V prvních 2 letech bys neměl sklízet naplno, ale jakmile se porost usadí, může plodit 15 až 20 let nebo i déle s minimem práce a dávat ti čerstvé výhonky každé jaro. A protože je chřest v obchodech drahý, i malý záhon dokáže šetřit peníze rok co rok. Vykopej příkop asi 20 cm hluboký a 30 cm široký. Doprostřed navrši hřbítek z půdy smíchané s kompostem, korunky polož na hřbítek, kořeny rozlož do stran a přikryj asi 5 cm zeminy. Jak výhony rostou, příkop postupně během léta dosypávej. Mulčuj a nech vysokou nať na podzim vyživit kořeny pro příští rok. Těchto 17 plodin je základ zahrady, která tě dokáže živit od raného jara až do další zimy. Myšlenka, která mění všechno, je jednoduchá. Únor není měsíc čekání, je to měsíc startu. Každý týden, který teď ztratíš, je týden růstu, který už nikdy nedoženeš a v zahradě je čas jediný zdroj, který nejde koupit ani vrátit.
Potravinová jistota začíná teď, ne až když se pořádně oteplí. Začíná v momentě, kdy si doma založíš výsevy, když jsou venku ještě chladné noci, když dáš brambory naklíčit, zatímco jiní jen sedí a čekají. Když si vypěstuješ sazenice pomalu a správně, bez zbytečného spěchu, ale také bez odkladů. Zahradníci, kterým se daří, chápou, že sezóna nezačíná na jaře. Sezóna začíná v únoru, kdy ty už pracuješ a ostatní ještě doufají, že to nějak dopadne. A právě proto se vyplatí mít v únoru plán na papíře. Kolik rostlin potřebuješ, kam přijdou, jak budeš střídat záhony a kde vezmeš kompost. Když si vše napíšeš a uděláš malé kroky každý den, únor se promění v náskok, který budeš cítit ještě v listopadu, když budeš z vlastních zásob vařit večeři. A i kdyby ses rozjel jen s pár miskami, pořád to bude víc než nic. Jedna včasná výsevní vlna často rozhodne o celé sezóně. Začni už dnes.